Barbora Kolářová studuje vysokou školu. Na živobytí si ale přivydělává jako fotografka. Auto jí hodně ulehčovalo život. Současný prudký nárůst cen paliva jí život naopak komplikuje. Kvůli zakázkám dojíždím i mimo Brno a do měst, která jsou třeba i vzdálená, ale i v rámci Brna, když se přesouváme z jedné na druhou lokaci, tak vlastně pořád potřebuju to auto, je to pro mě flexibilnější, pohodlnější a vlastně i pro ty lidi, které fotím. A celkově ale se to potom prodraží a musím i těm lidem to účtovat a celá ta služba vlastně pro ně i pro mě vyjde mnohem dráž než normálně. Hlavně kvůli penězům, teď tedy hodně lidí řeší přechod na městskou hromadnou dopravu. Ani ta však nezůstane bez problémů. Dopravní podnik města Brna je totiž dlouhodobě ztrátový a než se stihl oklepat z covidového úbytku cestujících, přišlo válečné zdražení nafty. V loňském roce operoval se ztrátou 450 milionů korun. Jen za letošní leden už to bylo dalších 27 milionů. Těch řešení se nabízí hned několik. Je to buď omezení spojů, nebo je to zdražení jízdného, případně navýšení kompenzace ze strany města Brna. A v tuto chvíli máme přislíbenou kompenzaci, která by nám tyto ztráty měla vyrovnat ve výši 27 milionů korun. Ceny pohonných hmot rostly plynule už během minulého roku. Válka však ustálila ceny na dosud nevídaných 48 korunách za litr nafty. Pokud tak bude situace ještě nějakou dobu trvat, budou si Barbora i brněnský dopravní podnik muset sáhnout hlouběji do kapsy. Pro TV Stisk Daniel Komenda a Petr Buška.